Pojď, Miro, pojď. Pojď, Miro. Že bylo s vás neveselý, má odstartováno. Soutěží v kategorii muži do 35 let. SDH Mokra, kraj Jihomoravský, okres Brno-Venkov. Povolání. Jedem. Operátor, bojovací kurdý. Pojď, Miro, jedem. Hodíčky. Jdeme. Zahrada motorová byla CFA Fire Sport hasiči. Úspěchy v TFA. Super. Jdeme, rozběhni to. Rozběhni to trošku. Tak pojdeme, pojď. A zvedej. Pojď, zvedej, Miro, pojď. Jdem. Jedna. Jdeme, pojď. Dva. Mokrský TFA men vždy dokončil. Zkrizi a pojď zpátky, pojdeme, pojď. A má dodatek, že se nikdy nevzdává. Jdem, Miro, pojď. Zaber. Pojď. Pojď ještě dvě, pojď. Tři, pojď ještě. Jdem. Zahoďu a běž na to, běž na šir. A pojď. Dejchej, dejchej. Na první. Levem, jedem. Stáni se, to je ono, ještě trošku. To je ono, tak, dobrý. Jdeme, pojď, Miro, pojď. Tak, pojdeme, pojď. Natáhni to. Dobrý ruce, pojď. Super. Tak pojď, já se přitáhni k tomu žebříku. To je ono, už můžeš dolů, pojedeme. A poslední, jo? Tak poslední. Poslední, tak, to je ono, pojedeme na Bčku. Jdem. Teď si odpočneš, pojď, Miro. Já můžu odpočít. Pojdem, Miro, pojď, vydechej se, zluboka dýchej, pojedeme. Pojď, Miro, jseš kousek, aby v půlce. Jseš v půlce. Pojď. 6 metrů, 5, 4, 3, 2, hotovo, a do bedny. Dělej, už. Rozjeď to. Jedem, Miro, zaber, jedem! Super, pojď! Nemusíš okolo kůžu. Pořádně si ho chytni. Nadhoď si ho, Miro. Výborný. A jdeme. Jeden, pojď. Miro, trošku doleva. Dobrý, 2 metry, 3 metry, 2 metry. Metr,
A jdem, nepouštěj ju. Dělej. Drž, nepouštěj ju. Pojď. Dáš to. Pojď. Drž to, Miro. 3 metry. 2 metry. A už ještě je metr. A toč. Pojď, to dáš. Kousek. Pojď. Super, ještě. Dobrý, polož. Super. Pojď, a to dáš. Pojď, Miro. Jdeme, Miro, jo? Pojď. Pojď, jo! Super, pojď. Super, Miro, pojď. Takže Miroslav Neveselý nám dobíhá do cíle. Časem 6:39.98.